Ahoj, tentokrát se hlásím opět kousek od Jílového. Na foťáku mám nějaký tlumič větru, tak jsem zvědavý, jestli vůbec budu slyšet. Počasí dneska přeje, pěkně to teda pofukuje. A se podíváme takhle tamhle za mě. Tam je ta rozhledna, kde jsem byl minule a jak mě odtamtať vyhnal deštík. A já se vydám tady po trase směr Bohuliby, možná přes Třeštivok. Tamhle se podíváme na Prahu. Je to opět v mlžném oparu. Tak já si vemu, beru si hůlky a pomalinku teda vyrážím. A vydá, jsme u obrázku. A, tak. No, vydá. Svatý Florián. Patron hasičů. A města Jílového. Tak nás ochraňuj. No a máme tu další rozcestníček, kam až jsme to došli, nebo kam až ještě půjdeme, asi do té Davle. Kromě jednoho cyklisty jsem zatím nikoho nepotkal. Asi jsou někde zalezlí v hospodě. Máme poledne. No asi taky. Co tady hledat? Tak jsem prošel Bohulibama. Honosnou to obcí. No některý ty baráky, to je hrůza. Jsem to radši ani nenatáčel. No a vida. A jsme u malé občerstvovny. A jak to hezky teče. No a jsme na Zlatých dolích. Tady je trmpská osada. Bohužel si nepamatuju, kdy byla založená. On je tady někde, jak mají totém. Jo, mámhle na totému, už to vidím. Svezu do stínu. A zrovna je vlajka otočená. O,
No, tak musíme ještě kousek popojít. Tak 1929, no. Takže jdeme dál na jedno z nejoblíbenějších míst. Už jsem tam sice točil minule, ale tady už jsem to točil minule, ale protože to je jedno z nejkrásnějších míst tady v Sázavi, tak mi to nedalo, abych se sem opět nepodíval. Sem klidně přijdu 4x do roka, jako jsem kdysi chodívával, vůbec mě to nevadí. Tady je vždycky hezky, ať je jaro, léto, podzim, kdy se to všechno nádherně vybarví, naproti všechno to rozkvete, vylezou chaty ze stromů, i v zimě, pokud samozřejmě není nějaký, už dneska to nějak fouká, musím držet obouma rukama, klátí to s tím a nesmí být hrozná zima, aby se sem dalo dojít, ale taky jsem se několikrát už došel. Takže uděláme ještě jeden záběr. No, dál už nepůjdu. Tamhle dole je hospoda u starce, jestli to někomu něco říká. Já tam ještě pak udělám pohled z druhé vyhlídky. To je tady naproti v téhleté skále. A máme to i s vodákama, koukám. Taky jeden zapomenutý člun. Co někde ztratili. Tohle je jedno z mých oblíbených míst. Nemám to vyloženě za barákem, ale zas to není tak daleko. A jak už jsem předtím říkal, jsem se dá dojít kdykoliv, poslouchat to ticho,
člověk na všechno zapomene. Na chvíli, jo. A realita vám to za chvilku připomene zpátky. Je to tady nějaký suchý, to tak nepamatuju. A já ani nevidím žádný hady. Vždycky se to tady hemžilo, dokonce i změ. Nějaký užovky pochopitelně, nebo co, nebo slepíši spíš, nevím, něco. A dokonce tady žil i mravkolet. Dělal si svoje důlky, do kterých chytal různý hmyz, většinou ferdu mravence. A ten už taky nějak odsaď vymizel. Se pak podívám nahoře. Tady Jilka, vítaj. Tak já se ještě budu chvíli kochat. Před námi je vrch Ďábel, tak tam se taky vyškrábeme. No, on to asi není tak velký kopec. Ale budeme tam, půjdu tam. A kravičky se nám tady pasou. No. Jo, jo, dobrý den. Tak, mohu vás poprosit úsměv. No, konečně se za celý den na mě někdo zasmál. No, ještě tady jeden. No, že prý si mám trhnout. Tak. Dobrý den. No, konečně se na mě taky někdo podíval. Příjemně. Lepší než koukat do televize, to je pravda, že jo? Radši dál. Jo. Oj.
Tak teď jsem se různýma oklikama, tady jsem bloudil mezi různýma ohradama. Tady opravdu je to takový zaohradovaný až k úpatí vrchu Ďáblík. Tak ještě najít, kudy se tam dá jít. A vidím nějaký lidi, tak asi taky šli. No, tak snad by to tam mohlo vésti. Jestli já se skončím nějaký v ohradě, no tak to budu mít radost. Hele. No. No. Tam. Tak za tenhle pohled to stálo, jo. Jo, říká správně, že jo. Tak jestli se mi to podaří udržet zatím, jo, tak tohle je součást přečerpávací elektrárny Štěchovice. Tady nahoře je takový jezírko, kam v noci načerpají vodu a přes den ji pouštějí dolů do turbíny a melou elektřinu. Tímhle potrubím. Teď jsme na vrchu Ďáblík, což je geometrický, ne, teď nevím, jestli geologický, podívám se. Něco tady píšou o tom. Tak geometrický. Geometrický střed Čech. Pochopitelně tam musí být nějaký škrábanec. To by nebylo, aby se nějaký blbeček nepodepsal.
Tak tady je ještě lepší ta cedulka. Snad to tam bude nějak přečtení. No vida. Takže teďkon, jakmile se odsaď kamkoliv vydám, tak to mám 105 kilometrů na jakoukoliv hranici. No, tak taky výhoda tohleto vědět. Pak jsou ještě různý středy, takže geometrický střed. Je tam nějaký kaslíček, tak tam uděláme nějakou poznámčičku. A z vrchu Ďáblíka jsem se vydal takovou troška cestou necestou kolem původních tremských osad. No, trošičku se to tu změnilo za těch pár let, co jsem tu nebyl, ale a Havaj to je pořád. Není vidět nápis. Škoda. Ale jo. Teď se vydám údolím Libřice až do Davle. Tady jsou ty staré původní tremské osady. Až kolem nějaký půdu a bude to moc natočit, tak to natočím, aby na mě někdo nevyběh, že ho točím, abych někoho nevytočil, že byl natočený. Hezký to tu mají.
Tohle zřejmě budou pamětníci starých dob. Maškův mlýn. Jsem věděl, že někomu patřil, ale nevěděl jsem komu. A je tady. No, vida. Ježíš Maria. To je díl než já. No, mám to troška proti světlu, takže tam budou prasátka. Tady je dokonce na kuří nožce. Tak co, vyleze nějaká Baba Jaga? Ne. Tak, kolik to máme? Pozor, vlak! Já. Jeden tunel. Aha, není zrovna moc vidět, ono to je do tmy. A tady je druhý tunel. Ten troška bude vidět, že je, a dokonce je vidět, že je i děravej, že má vyústění na druhé straně. A. A tady tohleto torzo, to je původní zastávka Libřice. To si pamatuju ještě jako malej kluk. Tam dokonce bylo okýnko a prodávali tam lístky. To se v sobotu ještě pracovalo. Takže v sobotu odpoledne nás naložili do vlaku, přijela pára, takový rozhrkaný vagónky, a ten vlak byl tak dlouhý, že jo, teď jsem to vzal rychle, že některé vagónky byly až tamhle v tom tunelu. To si pamatuju, že jsem se toho strašně bál. A už se blížím do Davle. A tady se nám objeví most u Remagenu. Doufám.
Doufám, že nespadnu do vody. A on snad, no, ona to je proti světlu. Tak tady natáčeli film Most u Remagenu. Měli na tom samozřejmě udělanou nějakou nástavbu, aby to vypadalo mohutnějc. Ale je to odsaď. Za chvilku tam půjdu. Ale už je z toho pouze lávka pro pěší. Starý Ravelský most. Byla tady někde cedulka u Remagenu, ale to už asi je pryč. Tak to by bylo pro dnešek všechno z tohoto dnešního malého výletu. Takže já za chvilku pojedu autobusem, takže já se s váma rozloučím a zase ahoj.